Dobrý jsem tu. Já teda zdravím všechny fanoušky. Takže ahoj, ahoj. Já vás zdravím. U dalšího videa, dneska to je Eiffel a Lukpo tady se mnou. No, přesně tak. Už jsme to rozehráli, je to u Eiffela na kanále. A teďka to natočím i z mého pohledu. Měli jsme to natáčet všichni tři, jestli se nepletu. Jo, já to natáčím. Dobrý, já i zvuk jde. Jo, natáčíme to všichni. Tak já vám to tady můžu ukázat. Já mám všichni tři společnosti. Já jsem modrej, Eiffel červený a Lukpo zelený. To vidět, tak tohle to... No tohle to je moje část, jo? Maso, to je to masobilce. Jo. Zdravíte mě na kanále. Můžete vidět to už no, nejnovější prostě ze singlu. A tam mám nejnovější first grafiky. Tak, lidi. Já jdu dělat to, že udělám tady lodě, které budou obsluhovat tady ty rybí hejna a začnu obsluhovat rybí trh a budu mít jídlo. Kam se vozí jídlo? Do obchodu. No do hotelu. Do hotelu. Do hotelu. Hotel, obchod, tam myslím, že ještě přístav. Jo, a navíc já tam jen přivážím mají lidi z Lelek, z Lelekovic. Čkej. Vyžaduje jíl a jídlo, ten nákladový terminál vyžaduje taky jídlo, jo? Jo. Jo. A? Aby to vytvářelo více. Aby ti to vytvářelo chemikálie. No, ono to vytváří bez toho, ale s jídlem a jílem to vytváří víc. No, jasný, no. To je jasný. Jinak teda máme tady CZ10, máme tady hlavně FIRS grafiky, průmysl FIRS, sole. To by bylo záhodný to říct tak, jak to je. Jo, a teďka divákům na mém kanále ukazuju ty grafiky. A já jdu taky, aby si mohli když tak stavit. Tyto grafiky tady máme. Tak si to můžete pozastavit video. A máme tady tyto grafiky. Tak. Je, mě se tady zasekli vlasy. Jinak tady je taková páteřní trať u mě. Já mám střídavinu. Lukpo má... My máme oba dva stejnosměr. A to ne, jo. Ne, vy dva máte střídavinu a já mám stejnosměr. Oh, sorry. Ne, ne. Ano. Jo. Jo. Já nevím. Myslíš, že tady jen si jezdí plecháč u tebe. Oj, tak jezdil. Nebo furt jezdí, já nevím už kde. A bardotky mě tady jezdějí. No nic, já jdu už něco stavět, ale já nevím vůbec co, protože já jak jsem uprostřed, tak tady nemám žádný město poblíž. Tady, u toho rybího trhu, který rozjedu teď, takže potřebuju jídlo a potřebuju nějakou loď, která aby trochu vypadala a trochu něco pobrala, tak tuhle. Ne, já nepotřebuju jídlo, já potřebuju ryby, že jo? Tam jo, z rybiny se dělá potom jídlo a z jídla... Tak jo, u mě na kanále lidi máte timelapse. A u mě bude normální. Bohužel nevím, jak přes YouTube stříhání se dělá timelapse. Já radši videa ani nestříhám. Já taky ne, ale jenom na konci jsem dal... Jo, počkej, já tady musím postavit přístav. Já jsem šupnul, že prostě dejte odběr, to jsem řekl.
Počkej, a tam jsem dal odkaz na třeba Eiffely, na dopraváka, ještě na Mirasu. Jasný. To hlavně říkám Eiffelovi, že ten zrovna na té premiéře nebyl. Že to je taková mají velká škoda. Tu-du-du-du-tu-du-du-du. Jo, navíc Adame, pokud chceš, jo, aby autobusama se dalo převážet lidi do té Němčičky pod lesí, tak tam postav zastávku. Proč furt? Já tam nechci, já to chci mít jenom jako zastávku. Tak u mě vyráží nový vlak na jíl. Jo. Tak, a já se teď věnuju tomu rybímu trhu, ale zjistil jsem, že tam je ještě vrakoviště, takže budu tady vozit kovový šrot. Tady by to chtělo asi bojku pro jistotu, aby se ta nám ta loď nestratila. A pojede semka a tady plně naložit čímkoliv ne, load by cargo a naložit kovový šrot full load, tak super, můžeš jet, no a teďko dáme zase tuhle bojku. A pojedeš zase semka a tady dáš přeložit a nechat prázdné. Jo. A naklonujeme loď ještě minimálně ještě jednu. Tady tu loď dáme, protože proč sakra ne? A tady je problém ten, že tady nemá moc místa, no. Je tady na mě na trati od Lelekovic do přístavu, Lelekovic. Můžete vidět to, že tu mám už rozchodnou loktku s dvouma vagónama. Ježiš. Tak. A já tady se pokusím rozšířit citelně tohle nádraží, ale tím, že tady je prostě terén na houby, tak prostě nádraží tady bude jaký přístav, nic to moc. Další. Jo, ten to už ho vidím. Pátou kolej, no. Protože sem jezdí tolik vlaků, až to hezký není. Je navíc ani Eiffely. U Němčička, ten do hlavní nádraží. Já jsem na přístav znovu kuskyčku vedle, aby byly průjezdní tři koleje. A jo. Dvě na tom to nestačily, že to bylo celkem dost. Tak to prostě nedával. Do prčic. Syrovice, razítko a talíř a Syrovice centrále, jo. No ty bo. Nakládka. Syrovice. Co to je? Kovodílna. No tam ještě odváží ten ocel. Tato ocel. Kdo tam co dělá? To jsou hrozný zvuky. To se nejspíš já, omlouvám se. Jestli jenom to klikání myškou. Jestli ne, tak to nejsem já. Ne, to nebylo klikání myškou, to bylo jak kdo hladil mikrofon. Jo, tak to byl nejspíš ten doprovák. Ne, já ne.
Já nemám mikrák, je, to nemůžu být. Já taky nemám mikrák. Já mám telefon. No. Ty jo, tady budu dělat další třetí nádraží, jo. A máš tu tak hodně. Super. To prčic. Lidi, užijte si další timelapse, protože tohle bude na dlouho. No, já nevím, já to tak asi střihnu u mě. A ani nevím, co bych teďka viděla. Já taky ne, já improvizuju, hele. Já tady přidělávám další nádraží v tom, v Syrovicích. Já tam budu mít nádraží. No já tady dělám totiž tu novou zastávku, víš, na nakládku zboží. Aha, vidím. Vlakem, takže aby se mohl vozit vlakem zboží, třeba k tobě nebo tak. Ale nevím, kam chceš, jestli někam chceš vůbec zboží. A nebo klubovi můžu jezdit. Já do Pardubice. Můžu do obchodu. Nebo do přístavu, záleží. Já bych teďka plánuju rozšíření tratě. Jo, tady už to mohlo být, tady mám půlky město. Já to už taky rozšířuju trošku teraz. Ježišmarja, tohle je příšerná. Jo. Ke mně můžete jezdit do ocelárny a pak se dostanou ty vlaky rovnou k tobě, nemusí jezdit zpátky. A Klukpovi asi taky, protože budu tady dělat jakoby průjezdnou zastávku, víš? Úplně průjezdnou. Du. Ale houby, teď jsem se uklikl. Ne, tady to nebude. Bude to tady. Du. Jinak nevím, kdy tohle vyjde, jo? U mě taky nevím. Teď se budou ztrácet vlaky, jo? Protože... Jo. Tady nějaký dobrák rozkopal celý most. Kdo to byl? Eiffel? Jo, jasně, kdo jiný, že jo? Tady na mý trati. Hlavně k dopravákovi. Tebe se to až tolik netýká. Tak to nevím. Jo, už vidím asi kde. No, tady přes tu řeku. Jo, jak tam teďka stavíš pod tím mostem tu trať. Vidím. No, právě no. Jsem potřeboval ten most prodloužit, víš? On byl moc úzký. Jasný. On to je takhle přes tu řeku, jako je tenhle ten druhej. Ej, ono to vyšlo. Nekeke. Ty bláho. Dobře, já. Jinak můžete ke mně jezdit do ocelárny se vším všudy, akorát Lukpa ještě napojíme, aby ty vlaky se museli otáčet a jezdit zpátky. Tak to bude udělaný takto jako průjezdný. Teď se mě to asi laglo. No jo, ztráta spojení. Jo, dobrý. Velice znám. Hodně to znám. Omlouvám se za lagy. Mám nějaký lagy. Hmm.
Zajímavé. A zás nic. A? Eiffela to vyhodilo. Mě to vyhodilo. Jo? Všeobecný timeout. A můžete to tady jen vidět v chatu. Je to dělá pod dekou. Asi jo. Jsou tam nějaký boule. A tady dopravák staví. Já teď stavnou trať do toho usuší. Nějaký velký město. Já tak... jsem tady odloužil trať do... Všichni prodlužují trať, jenom já nemám kam prodlužovat, protože jsem uprostřed. Hele, ono se mě to dostavilo, nebo vy jste mě to dostavili? Kde? Eiffelandia. Vždyť se mě to laglo a nedostavil jsem to, tyjo. Kde? Tady u té ocelárny, víš. Ale jako města. Syrovice. Kde asi jinde? Jsem hodně rozlezlý. Tak, já bych měl udělat ten vlak na kovový šrot. Doufám, že už tam bude kovový šrot v Němčičkách. Ne, není ještě. Tak, a tady by mělo být jídlo se dělat. Počkej. Ryby, strojírenské potřeby a mělo by to dělat jídlo. A ty nakládáš co? Do práku. Kam jde ten tvůj žabotlám? Ty... Cože? Kam jde tvůj žabotlám, že je za hranicema? Kovový šrot nakládáš. OK. Když má je do medvědic a je u syrovic. Jak se ta sakra dostal? Co ty dělá? Ježišmarja. No tak snad se někdo obrátí. Omlouvám se. Tak. Je. Nepadej už. Tak, jídlo. Tak to by mě zajímalo, kam se můj žabák jde. Třeba ke mně. Třeba se mu u tebe nelíbí. No, teď jde jakoby na té tvé hlavní trati. Jo, i když má je to do nedvědět. Možná to bere tou obíškou. Možná to bere přes... Ne, přes Němčice. Kobylnice, kolem Olši, až do Rutky, do Soboty, Němčica. Nestraš. A navíc má jde Němčic, kam jede on? No, někam do Prčic. Šišimar. Na jedno kolejky se dá dostat tam? Jak se dostat? Posledovat a mezi tím tady budu stavět trať. Co se dali kam pojede. Vidím. Je teď dal do depa. Tady na... Ej, Damane, jak to tady napojím? Když se komulám, se za občasný spád FPS. Lukpo, taky se ti to seká, nebo se to seká zase jenom mě? Za občasný záseky. A to je možná tím nahrávání. Jsem právě udělal novou trať. Jo, viděl jsem, jak to tam stavíš. Tak teďka jenom udělám navěstidla a můžete semka postat taky nějaké své soupravy.
Já vám pošlu asi tu schrozchodnou kotku. Co to uděláš, tak jsi tam jistě mrtvej. No, když tak nově tratě, nově vlaky můžete posílat tady do újezdu Tišnova. Mhm. Hej, proč se tady rozlejzáš u mě ve městě? V Rajhradice. Fajn. Já si z toho všiml. Fajn, zase lezeš cizímu do zelí. Já bych ho vyhodil. To stejný je v Němčinkách. Jo, přesně. To štve. Aj tak to ruším. Lepší? A dáme? Nemusíš rušit, ale je to takový odsaď podsaď. Už jsem to zrušil. Němčičky si nech, to mě je jedno. Tam jsem stejně rozlezlejší já, takže to je jedno. Ty jo, hele, tady bude dobrý. Tady je to železná ruda a uhlí hnedka u sebe. Jo? Jo. A je tady to, je tady i pálenice. Ty brďo. Aňka, tak to... No. Tak jak to budeš budeš asi ode mě odvážit, i když u ní to pomalučku už ani neskýhá. A máš... Já jdu vozit zboží třeba k dopravákovi. Kam chceš zboží? Nevím, třeba do Nedvědice. No, ale na jakou zastávku? Tady cestující pošta nepřijímá nikde zboží, takže máš smůlu. Tak já tam můžu pak hodit auta. Ano, to jsem chtěl přesně říci. Počkej, já se podívám ještě někam. A jo, graf se mi lehce začíná líbit. Přijímá, jo, hele, zboží. Tak do Bučina po lesí ti to budu vozit. Opa, pohodě. Co máme za lokotky dostupný? Já potřebuji nejdřív depo, že jo, najít někde. Moje depo. Kde mám moje depo na elektriku? To lubne, já. Já nemám depo, já nemám nic. Já jsem... Máš depo? Já vím, že mám depo, ale mám ho blbě, protože by se tam nedostal ten vlak, zase by týden tam jel. Pošlu k tobě, počkej, co já můžu? Tyjo, já nic moc nemůžu. Já jenom, počkej, ty máš stejnou směr, viď? Jo. Já mám stejný jako ty. Takže 350, je to overkill lidi, omlouvám se, ale nemám nic jiného. A co chceme vozit? Zboží chci vozit. No, tak dáme. Raz, dva, tři. Raz, dva. Raz, dva, tři, 4,9, 5,4 bude mít ten vlak. Víc to nemá smysl. Tak pojedeš semka, tady dáme plně naložit čímkoli. A... Jsi koupil krysáka nebo banán? Banán. No, však jo. Bučina po lesí, vyložit vše a nenakládat. Makej, jeď, vydělat nějaký prachy, tak tady už by měl jet někde ten vlak. Eiffel, ne? Ano. Mohl bys mě tady prosím tě u těch hranic napojit trať? Počkej, kterou myslíš? Ať tam dám nápis. Tak u těch hranic, tam jsi dal nápis. Jo, vidím. Dík. Ten, abyste se vydostali na tu moji novou trať. Jo.
No. A já to tady nedostavěl, nebo co? Ne, já tady mám, jasně, tady byla kolej a tu jsem tak nějak přerušil. Hele, už jede plná krysa k tobě. Do praváku, už jede k tobě. Takhle. No konečně tady mají rádi. Jo. Máme tam návěstidla. Ty oči, je to ta krysa dlouhá. Pustý. Nebo gorila. Gorila. Ne krysa, počkej. A já potřebuju definitivně potřebuju asi víc, no jo, víc vlaků na ocel. No jo. Tak dáme klonovat. Bum, bum, bum. Aspoň... Je, tady už jde to zboží. No teď jo. To bylo rychlý. Já se dívám, že to máš jako směsice vagónů. No teď jo, právě. To udělá trochu zajímavější, ať to není jednotvárný, víš? Jo, jasný, chápu. Tak je nová laminátka právě vyjela. Zdepa. No, a já jdu sem do Němčiček, jak to tady vypadá. Chemikálie přijeli, paráda, super. A jídlo ještě nejezdí, jo? To vezeš? Prázdný. Co vezeš? Prázdný. OK. Tak to ještě si chvilku počkám. No nic, nevadí. Lodí, já jsem tady totiž dělal. Jaký je vývoj grafu? Blbý. A ona ta pálenice tam taky zasáhne. To je super, tady ta zastávka bude úplně super. Kluci? U mě bude pálenice na zastávce, kde se bude i překládat a nakládat a všechno možný dělat se železnou rudou a s uhlím. Udělám tady ještě minimálně 3 nástupiště. Jo. To bude pěkná tady ta stanice. A tady je hnedka sad a vepřín. A to tuším, že z toho sadu se vozí to ovoce a zelenina, že? Jo. Ale taky hrejně logicky nějaký ty vepři. No ale to se vozí do masokombinátu. Kdo máte masokombinát, že by jsem to vozil? Lukpo tady má ve velkým masokombinát. Jo. Ze dvou peronů jsem tam šupnul průjezdnou kolej. OK, takže já teď budu pracovat na tom, na této stanici plus ještě tady Unkovice osobní nádraží. Na tom budu pracovat. Adame? Ano. Ty jsi tady jen s mým osobáku zrušil tu možnost jet na mou část. Ten jediný osoba, který ještě zajíždí na tu Syrovice Košrot. Nerozumím. Sorry. Jenom to tak vypadalo. Návěstí. Co to je návěstí? Ježíš Maria, jsem se sekl. O jeden čtvereček jsem se uklikl. No, že u mě byste měli slyšet a víc slyšet. Snad. Uvidíme. Jejda, máme tady v Nedvědici cestujících. Jejda, tam jsem udělal nový rychlík, který tam...
Teprve dojede. Jo, dobrý. Du. Je to dneska nějak jde pomalu, kluci. No, jako naposledy. Já bych raději tam šipnul pantograf, ale je strašně těžký. Jo, to můžeš. Ne. Někam pojedou, zítra. Nevím. On mi neřekl kam. Já jsem to tady špatně vypočítal. Ještě jednou. Jakýcku. Ach, ta matika, kluci. Jo, mám ta matika. Tady aktuálně dělám nový rychlík. Jo, vy pořizujete samý osobní vlaky, teď já jich mám pár, tyjo. Tak vy se mě staráte o cestující, tak to je pohoda. To je pohoda. Tak. Tak. A kámo, kam jedeš? Lidi zlatý. Já tady... Můžete vidět, tak to jen splánuju fakt... Já tady dělám... Já jenom pro info diváků ostatních kanálů. Já tady dělám to novou stanici pro cestující a křižovatku, protože tady bude velká stanice, průmyslová stanice, velká průmyslová stanice. Jo, já to zrovna divákům ukazuju. Punkovicích, že jo? Ano, ano. Jo. Přesně tak. Tím to taky ukazuju. Pak velká. Tady moji diváci můžou vidět uhelný důl, důl na Železnou Rudu, Pálenku a Sad. No, dost. A docela velký město. A tam ještě asi tak pouze 10 kostiček od toho je Vepřín. Teda Sad a Vepřín. Jo, to jsem taky ukazoval, tady ten. A ten má další Vepřín. A mléčnou farmu. A tady má druhou mléčnou farmu. Takže Pálenku bude mít celkem dost, že má 162 tun ovoce a dalších, takže to je 300. Jo. 300 tun ovoce a zeleniny. Jsem si to rozmyslel, uděláme tramvaje. Můj vláček nás, no. Původní brailové se jmenoval rozhodně nebo určitě nekradu. A to se jsem... Sakra, oni mě nemají rádi. Nedvědět. Pa. Víc... Ujba, já počkuju. Oni ti, ten vlak ti tam hezký a odvážit, je tam přes 300 tun krabice boží. Tak 300... Jo. 66 krabic boží. Já aktuálně hledám, ten můj vlak na to zboží. Byla nevytáhnout, takže ani by nešlo přes dráty. Tak. Jo, on je nějaký moc krátký, já jsem ho jednou zkracoval, si pamatuju. Jo, ne, jsem ti to určitě nekradl. Ne. Jo. To určitě si tam nekradl. Určitě ne.
Určitě. Určitě. Věřím. A kopičovat taky. A uvidíme, jak to bude zvládat. Já si myslím, že 24 roky mám. Jo, stavím tramvaje. V Funkovicích. Jo, pěkný. To by tu krde bobinou písek. Prváku. No, co? Kde ty měli víc dělat ta spina? Já o ničem nevím. Já nic nevím, že bych ti kradl písek. A, tak to je to... Kluci, máte možnost jezdit do Unkovic, ale musíte mít zatím dýzlový vlak, protože elektrická trať ještě se bude napojovat. Napojím to tady z ty práce, jo? Jak je to práce, tak, tam, tak to napojím. A můžou jezdit aspoň dýzly, když nic jiného. Jo. To já si zatím počkám na elektriku. Jak chceš, no, ale to mě ještě chvilku potrvá, než to vystavím všechno, protože... Jasný, klidu. Protože já na to nespěchám, já to dělám tak nějak pomalu. Jo. Ale už by se dalo, no. Díky tomu, že tady je ta. Počkej, oni tady jsou dráty. Tak beru zpět, tak oni to jsou dráty, ne, že ne? Já jsem měl X-ko, víš, a ono to vypadalo jako... Proto jsem měl si to v X-ku. Tam čel, aby prostě ty dráty... Nebyly průhledný. Tak. Najdu můj rychlík a upravím příkazy, aby jezdil za tebou. Mně to je jedno, jak chceš, no. Mně tady jezdí, co tady jezdí? Tady ta laminátka. OK. A tady to je práce, je čtvrtá práce, tak a pojede zase semka a potom pojede zase semka, tak. Jo a tady u tramvají lidi musíme dát jízdní řád, musíme dát automatický, oni si vytvoří, jo, a Unkovice osobní nádraží a tady musím dát přeložit. Jo, aby mě překládali na nádraží. Cestující, tak to nebude fungovat. Bude, funguje to. Bude, je to rovnoměrný. To je jedno, já to tam vždycky radši dávám do příkazu. Doprčit. To přeložit nedávej do těch příkazů, jo? To je špatně. To je jedno, já to tam dávám, protože jsem na to zvyklý. Zrovna co máte za funguje to. Chudáci cestující. Chcete jenom po městě a ty je přeložíš na nádraží, aby jeli vlakem. Jo. No a? To když je třeba chtěl z hlava, z toho hlavního nádraží, je to třeba jenom do prodeje. To by mě zajímalo, no. Ale prdinu, teď já dávám, jasně, jo, OK, dobře. Mm-hmm. Tak, takhle. A do prváku? No. To tvůj život nám jezdí do Olši, však to není stejný směr.
To je jedno. Bartoš má jakoby nějakou baterku a ten kousíček od té nápojky na nádraží dojede. No. Co chodíš k mé společnosti? Slovoči, já ti tady pouze udělám rychlé hranice. Tak, první vlak dorazil do Unkovic. Jo, super. A já tady představím tuhle krátku. Jezdí po celý mapě. A můj kartulinkej rychlík, který má pouze dva vozy druhé třídy, jeden vůz první a jeden BDS. A jedno BDS. Jo. Eiffelovi v Syrovicích staví hotel. Super. Je to tam u té silnice do Sentic, kde by tě to zajímalo. Ano, sorry, ty jsi vedle. Já se chcem, že k tobě Adame mě přidal. Tak koukám, že už natáčím 40 minut. Jo, 41, no. No. Já nevím, no, jak dlouho budeš natáčet, nebo jak dlouho natáčku. Já tam mám nějaký ty timelapsy. Jo, já to takže vydám vás od dalšího, pokračování dalšího dílu. Tak já to teďka diváci ukončím, doufám, že se vám video líbilo. Dejte like. Už to ukončuješ, počkej. Ne, já jsem to... Jenom prosím kanál. Dejte odběry tady klukům. Jo, pojďte ke mně. A já se vrhnu do natáčení dalšího videa hned po tomto. Tady vidíme, že Luko po Eiffelovi posílá hodně peněz. A tak zatím čau.